Franka, jo? Jak ho jsme nečetním? František. A seš v prdeli. No. Honzík? Je to Honzík? Ne. Pavlík? Pavel, ne. Ondrášek? Ne. Taky ne. Samota okna, dveře jsou ve tmě, v oknici se šeří.
Bohuslav Rejnek to byl, takže to není Jiří Rejnek, Václav Rejnek, Bohuslav. Jindřich Rejnek, je to Bohuslav. Tak jsme si dali Bohuslava Rejnka. Ty máš ráda Bohuslava Rejnka? Mám. Mám ho ráda, mám ráda jeho básničky, mám ráda to, co maluje. A máš ráda jeho osud? Měl takovou hezkou ženu, měl dva syny, co si pamatuju. Jo. A tak trošku krmil prasata v prasečáku, aby mohl přežít chudák. A po večerech drtil suchou jehlu. Já, to... No, hele, už to vypadá, že... No. Že už spolu diskutujeme. No, každopádně já jsem tě potkal vlastně poprvé v životě tady v Polis. A vůbec nic jsem o tobě nevěděl. A to, co je vlastně na tom celém jako nejzajímavější pro mě, je, že jsi spolužačka Martina Leskovena, který tady byl předminulej tady... Host, no. No, my jsme tady měli sraz, protože s Martinem jsme jezdili spolu do Sudet a ještě s Kristínou Nedvědovou. A měli jsme tady ty cesty hrozně rádi a pak jsme měli tady sraz. V paralelním Polis, no. To je ona, to je paralelní Polis, to je ona. Ta žena. No, já jsem, ta Polis. Já jsem to měla jako muže, no. Nevím proč. Cokoliv mám jako muže. Ježiš, to ti přeju. No, já jsem jako, tě vnímal jako spolužačko a najednou postupně začal mě ten tvůj příběh, který jsem začal v tom rozhovoru chápat, tak mě začal překvapovat vlastně v tom, že jsem postupně pochopil, že kromě toho, že jsi herečka, tak kromě toho jsi dokumentaristka, která zrovna tou dobou dokončovala dokument Zákon Helena. A což se mě tenkrát dost dotklo a myslím si, že tebe taky trošku zaujalo to, že já jsem byl ještě plnej dojmů z kriminálu. A myslím si, že na to téma jsme spolu začali mluvit. A protože jsme se vlastně každej setkali vlastně s tím světem po světí, každý trošku z jiný perspektivy. A mě na jednu stranu vlastně přitahovalo to s tebou o tom světě po světí mluvit a povídat si o tom. Protože ten svět je do určitý míry, zní to teda, je to hrozně bizár, ale je to fascinující a nějakým způsobem přitažlivý. Takže mě to do toho kriminálu táhlo to tam vidět, jako zevnitř, ale tebe nějakým způsobem ten druh lidí taky, jako, já nevím, jestli přitahoval, nebo zajímal, zároveň i děsil. No ne, tam asi ten začátek byl skrze tu Helenu Kánovou, což je policistka, která se svým kolegou, ale hodně ona v tom figurovala, odhalila Bergdechův gang, což bylo takových 50 zločinců. No a ona na tom pracovala 10 let a já jsem se s ní setkala a když jsem se s ní povídala, tak jsem zjistila, že zlo, že je zajímavá a mě to bavilo. Já jsem to začala natáčet kvůli tomu, že mě zajímala ona a ty její hranice odvahy a co to jako znamená právě i to, že pracuje v tak maskulinním světě. A přitom byla jako velmi zajímavá, krásná taková. A to. No a pak skrze ní jsem se dostala k těm gangstrům a to mě zaujalo. A vlastně jsem se uvědomila, že se dá
Jako je určitě k té otázce, co jsi říkal, že tam je ten adrenalin a tady ty věci. A mě to zaujalo, protože se skrze to dá dobře popsat dobro a zlo. Protože láska to je a zlo. Lov a láska a zlo. Protože je to tak strašně vyhrocen, ty gangstři, to podsvětí, že tam se to dá hodně dobře. A jsou fakt vyhrocený, není to póza, není to vlastně... Vlastně to, že ten člověk se stane trošku obětí vlastního povolání. Protože, vysvětlím proč, protože v tom kriminále, ač jsem tam byl měsíc, tak nakonec si myslím, že spousta těch chlapíků, s kterýma jsem se tam setkal, tak byli vlastně rádi, že si se mnou mohli úplně normálně popovídat o úplně normálních věcech a že byly tam momenty, kdy oni prostě ze sebe setřásli tu pózu toho, jako toho desperáta. A povídali jsme se o úplně normálních běžných věcech, o tom, jakou čet knížku. A protože jsme četli stejně, jo, tak, nebo stejnou knížku, tak jsme si o ní pak mohli popovídat, ale pak jsme zase vylezli jako mezi ostatní vězni a bylo vidět, jak on zase nahodil tu svoji pózu. Jestli vlastně to není profese vlastně v tom slova smyslu jako herec. Jestli oni nejsou do určitý míry taky herci. Jako... Že hrajou ty gangstry. Vlastně doma pláčou, jsou smutný a prožívají všechno ostatní, co... Jo, to já si myslím, že určitě, že do určitý míry jsou, nesou tu roli svoji, to jako jo. A nesou jí a jako byli někteří, kteří jako se mnou bavili taky potom už jako normálně, ale já si taky myslím, že to, že se mnou natáčeli, nebo s tím štábem, se kterým jsem točila, tak že se mnou točili, bylo i to, že já jsem se jich normálně jako ptala a mě to opravdu jako zajímalo, takže myslím, že je to nějakým způsobem odzbrojovalo a díky tomu se mnou bavili. Jako, ale jinak jako jo, tak na těch začátcích, tak jako se všema, když jsme měli ten první sraz, tak mi fakt přišli jak z filmu z 90. let, z nějaký gangsterky. Měli to oblečení, chůzy, všechno prostě jako zlato, všichni měli takový jako ten, měli, všichni poslouchali rap a z 80. a byli všichni jako jako má to jako, je to taková jako velmi jistá subkultura, která generuje svoje vlastní zákony, pravidla, image a proto je to i zajímavý, no. Já jsem si právě říkal, že by mě hodně bavilo dělat takovou jako, nevím, vlastně takhle mapovat subkulturu těch gangstrů a třeba jeptišek, protože ty taky mají, taky subkultura, že mají, ať je tam... samozřejmě je to postavené úplně na něčem jiným, ale taky je to jako velmi výrazná jako skupina lidí. Jako takže na světě. Jeptišky. No, okay. Jsou. No, strašně zajímavý. To vlastně kam bych chtěl mířit a co bych sebe chtěl vytáhnout a doufám, že na té rovině se s tebou ještě nikdo nebavil, tak je vlastně paradoxně to, že to, o čem jsme se teďko bavili, že vlastně je to nějakým způsobem vlastně role, ale že v pozadí toho jsou tátové, bráchové, normální chlápci, kteří mají jako profesi a povolání být prostě na druhé straně zákona. To, co mě na tom zajímá a to, co vlastně bylo moje obří překvapení, bylo to vlastně, když jsem v té base s nima byl pohromadě, tak já jsem tam opravdu viděl, že to jsou lidi, kteří jsou opravdu mimo zákon. To znamená, jsou to lidi, mimo ty běžné struktury toho systému. A tam jsem si uvědomil, že oni jsou fakt anarchisti. Oni jsou opravdu lidi, ač to zní jako takhle přitažený za vlasy, a je to přitažený za vlasy, tak jsou to lidi, který nerespektujou nejenom zákon, ale oni, no, tam doslova mnohdy říkali, že policajty vnímají prostě jako další gang. Oni je nevnímají jako někoho, kdo má nějaký morální kredit. Oni je vnímají jako další partu, která má zase jiný nástroje pro získání vlivu, pozornosti, financí. Na tohle si nenarazila mezi nima? No, narazila. Tak právě proto jsem i říkala, že to jsou ty subkultury, protože oni mají ty vlastní pravidla a zákony. A samozřejmě jako náš právní zákon nebo to, čeho se třeba bojím já, nebo nějaké způsobem respektu a tak, tak oni to tam vůbec jako v tom svém
světě jako nemají, že jo? Oni mají vlastní pravidla, vlastní zákony, vůbec jako já si pamatuju, že když jsem s nima podepisovala smlouvu, to se musí podepsat smlouva, že vlastně nedostali za to zaplaceno nic takovýho, ale musela být podepsaná smlouva, aby to nebylo napadnutelné. Já si pamatuju, jak tam samopelník to podepsal a já mu říkám, no tak si to smlouvem a on říká, ale já jako nepotřebuju tu smlouvu, jako v našem světě vůbec tady ty věci jako neplatěj. Já když budu chtít, tak si tě najdu. Já jsem říkala, jasně, dobře. A říkala jsem právě, no ale v našem světě platí. A on říkal, no v našem ne. A to je ten rozdíl, jako, že oni mají vlastní pravidla a přesně a ty policajti pro ně jsou gang a je to fakt jako kdo z koho vůbec jako tam jako... To, co my držíme, to vůbec, oni, jako, jim to, oni z toho nebojí. Oni moc dobře ví, že ty prostory jsou ještě mnohem dál za tím zákonem. A... Jsme v domě, který je nějakou fyzickou interpretací nějaký filozofie Václava Bendy, kterou on pojmenoval paralelní polis. Ty lidi tenkrát byli taky za hranou zákona před rokem 89 a vlastně jejich činnost, ač politická, nebo vlastně mnohdy ani politická nebyla zamýšlená, ale byla stavěná za tu hranu zákona. To znamená, oni tenkrát byli stavěni na stejnou pozici a roli jako běžní zločinci, zloději, násilníci a tak dále. Vnímáš tam jako vlastně... To, co mě zajímá, je vlastně ta paralelnost. Zajímá mě, do jaký míry dokáže systém, ve smyslu státu, který používá nějaký systém, kdy jako dokáže generovat různý paralely vůči sobě, proti kterým vlastně proto, aby sám sebe udržel, tak proti ním musí bojovat a musí proti těmhletěm paralelám, proti těm paralelním strukturám vytvářet nějakou strukturu zákonů. A tady ten svět gangstrů je pro mě dlouhodobě, nebo vždycky byl vlastně tou paralelou, byl tou paralelní polis. Záleží akorát vlastně na tom režimu, kdy do těch podmnožin vlastně vrhá různý druhy zájmové skupiny. Jsou tam zájmové skupiny, které berou si majetky lidí, který... A pak jsou zájmové skupiny, které berou životy. Taky. Za ziskem, jo. A jakoby to, já tomu rozumím, co vlastně, o čem... Mě zajímají ty průniky, jako kde už jako vlastně se stává i běžný člověk vlastně pro ten systém gangstrem, jo. To jo, ale já mám pocit, že třeba za těch Komančů, tak to bylo, že ten stát byl gangster, že jo, jako kdyby, v uvozovkách. Kdo tohle určil? Ten stát byl systém politický zřízení a... Byl... No lidi si to určili. Přesně tak, ale nebyl gangster, to máme no, až jasně, dneska. No jasně, no, nebo dneska se snažíme spíš to tak... Já jako tomu chápat. Rozumím, no, ale jakoby právě zase u toho Berdychova gangu, To vzniklo v těch 90, kdy to bylo tak strašně uvolněné, že oni dostali takového prostoru, že tam měli možnost, vlastně tam byly i s tou kuponovou privatizací, s tím všem, že tam byly ty díry, do kterých se hrozně hodně dobře šlo a v podstatě to bylo něco novýho, že a tam vznikl ten Berdychův gang, takže ale ty asi nemluvíš celkově o Berdychově gangu. Berdych byl policajt. David Berdych to nebyl policajt. To byl... On vlastně... Původně byl policajt. Ne, on to byl normálně policajt. Tam jsem... David Berdych ne, to byl v podstatě ten začínal v Discolandu jako vyhazovač a pak jel na mnoha vrstvách i jiných s těmi nejznámějšími velkými gangstry a kmotry a podobně. A tam se v tom ten Berdychův gang, nebo tady ten případ Berdychova gangu je zajímavý v tom, že ty policisté se potom přidali k těm gangstrům. Ale ten Berdych byl
ten, který komunikoval s těma policajtama. A samozřejmě v tom světě toho podsvětí, když se policajt dá na stranu gangstrů, to znamená, že ty gangstři dostávají to, co od něj opravdu chtějí, to jsou typy, šerujou si peníze a tak dále, tak v ten moment stejně i pro toho gangstra se ten policajt stává krysou mezi nima. A ví, jo, tohle je krysa, ale vždycky je to za tím cílem těch financí. A takže tím se stal ten případ toho Berdychova gengu výjimečný, protože tam se ty z nejvyšších pater, ty policajti šli na spolupracovat s gangstry. Berdych byl jeden z mnoha, který s nima komunikoval a vyjednával ty podmínky a v podstatě byl jedna ruka, no. To jo. Pro dokumentaristu je vedle ten svět lidí, kteří jsou za hranou, ať už je to vnímaný jakkoliv, tak je to trošku, nebo je to vděčný téma, protože člověk tam může, dejme tomu, zkoumat něco, kam běžný člověk se nedostane a setkává se sám osobně dokumentarista. No vidíš to ve filmech hraných třeba. Ještě jednou. Že se s tím setkáváš ve filmech hraných, jako třeba Kmotr nebo... Jo, takhle. No, ale na druhou stranu ten člověk se pak dostává do úzkého kontaktu s tímhle tím druhým lidí. A je tam nějaká možná jako tenká hranice, kdy ty lidi začne chápat, nebo začne se zžívat. Možná, já netvrdím, že ty, ale některý dokumentaristi můžou mít potom k tomu objektu nějaký osobnější vztah. No, může se to stát. No, ale tím, že já jsem s nima točila 4 roky, tak jsem to měla. A všichni jsme měli ten osobnější vztah. A to si to s Helenou. S Helenou, ale měli jsme i s těma gangstrama. Protože já jsem s těma se setkávala 4 roky, tak je jasný, že potom ty víš, že třeba jeden z nich jako řeší doma nějaký věci, protože ti předtím o tom mluvil, tak ty se pak na to zeptáš. A oni jsou jako lidi. A ten film jsem točila právě kvůli tomuhle, že oni, samozřejmě to bylo neustále, jsem se prala tady s těmahle otázkama, jaký prostor, jestli to je správně vůbec s takovýma lidma bavit. A tam je to, co říkám, co jsem i říkala na začátku, že každý člověk v sobě má zlo, každý člověk je schopen udělat opravdu zlý věci a oni v tom velkém, v tom jako šíleném, v tom, co člověk nechce zažít, nechce toho být jako součástí blízko. Ale oni jsou v naší společnosti, oni jsou součástí nás. A člověk jako i zjistí, kolik gangstrů jsou na pozicích, kde by to jako nikdo nečekal. Že to jsou třeba na pozicích jako politiků, na pozicích policistů. Jako, a ty gangstři, to je skupina lidí, to není jako, že já bych měla pro ně jako pochopení nebo je přijala, to ne. Jsou to lidi, kteří jako udělali krutý věci. Já jsem se setkala i s těma obětma a oni, já jsem v podstatě chtěla jakoby nazrcadlit skrze ten film to, že každý z nás má v sobě to zlo, každý z nás má nějakým způsobem v sobě toho gangstra, ale to gangsterství je postavené na to, že to začne dělat z nějakého traumatu, že v sobě mají hněv, zlost, závis. A tohle jsou všechny věci, které v sobě máme my všichni lidi. A jinými slovy, seš schopná je pochopit, proč páchali to, co za co byli odsouzený nebo stíhaný? Tak jako já jsem věděla, že pochopit, no pochopení do jistý míry ano. A to pochopení je skrze takový jako univerzum. To není jako skrze ty činy ne, protože měli na výběr. Ale jako měli velký traumata třeba v dětství. Jako... Je otázkou, jestli měli na výběr. Myslím si, že každý člověk má na výběr. A to, jak se rozhodneš, někdy to je, jako, ale to se mi tady říkáš, že teď v kanclu s kafem, s Turkem. Ale na výběr, jako do jistý míry, jako jo, jako určitě brát někomu život za ziskem a za tím, že máš pocit, že seš soudce a že můžeš rozhodovat o tom jejich životě, tak to mám, ano, mají na výběr to nedělat. Prostě mají. Ale ty traumata měly fakt veliký a vlastně ty potom
To jsou takový strašně závažné vlastně věci, no. V podstatě jsou to taky podstaty přemýšlení a v tom mi hrozně pomohl Jung, nebo přesně ta božská komedie od Danteho, no. Jako, jsou to jako, je tolik zločinů, tolik zla, jako něco je z afektu, něco je promyšlený. Vysvětlím proč, no. Protože když jsem vlastně byl měsíc pohromadě vlastně s lidma, který byli tou společností izolovaný a pankrácký vězení je vlastně v širším centru města. Jo, pohled z okna, nebo s pohledem z okna vidíš Žižkovský vysílač. Jo, takže vidíš to, co vidí všichni ostatní v Praze. Máš, ale jsi obklopená tímhletím druhem lidí. Mm. A to tak, že v absolutní koncentraci. Mm. Na Pankráci je 1,5 tisíce lidí vlastně uvězněných. Na oddělení, kde jsem byl, bylo nějakých třeba 150 lidí. Teďko musíš vlastně s těma lidma koexistovat a musíš přistoupit na jejich pravidla. Mm. A ty pravidla vevnitř jsou daný a jsou jasný a ty nemáš moc možností, prakticky žádný, s těma pravidlama hnout. Ale to, co tam pořád je, tak je tam ten lidský faktor. Takže jedno zásadní pravidlo, který tam je, který tam funguje, tak je prostě socializace jako všude jinde. Prostě musíš se začlenit do toho prostoru. I já jsem musel. Já jsem pak byl zpětně vyděšený, že mě to, neříkám, že mě to dělalo dobře, to prostředí, ale nebylo mi tam špatně. A tohle to mě zpětně vyděsilo. Zároveň jsem si se všema povídal, všichni byli na jednu stranu rádi, že si můžou povídat s někým, kdo není tím desperátem, jako jedním z nich, nebo já nevím, zlodějem, násilníkem a tak dále. Takže jsem díky tomu měl i z pozice umělce, stejně tak jako ty, tak jsem měl tu možnost vlastně promlouvat prakticky s každým. A setkal jsem se tam s lidma napříč vlastně celým tím spektrem kriminálníků od labků, autíčkářů, alimentářů, což pro mě bylo nepochopitelný, až vlastně nakonec pro ty ekonomicko-politické kauzy, kdy jsem se tam potkal s Petrem Smetkou z H-systému, pak ještě s člověkem s Michalem Součkem, člověk, který byl zapletený do kauz třeba kolem ředitelství silnic a dálnic. Hmm. A pro mě bylo strašně zajímavé to poslouchat z druhé strany. Hmm. A ten příběh, ten, který my známe z médií, najednou si člověk uvědomí, jak je samozřejmě mediálně zdeformovaný. A najednou oni mi říkali ten příběh i z druhé strany, ukazovali mi i tu druhou stranu. Proto se tě na to ptám, protože si z podobného úhlu pohledu měla možnost ty nahlížet na Berdychův gang a ještě vlastně tě přijmuli díky tomu dokumentu mezi sebe vlastně i policajti. Policajti i gangstři. Takže mě zajímá ta lidská rovina. Chci se dostat ještě hloubš, než kam jsi se kdy dostala ty v rozhovoru v rámci svého filmu. Na úroveň třeba přitažlivosti i jako ve smyslu mužský, jako jestli třeba si byla schopná uvažovat nad nějakým chlapem jako nad chlapem, ne jako nad gangstrem, jo? Jestli mi rozumíš. Jako to jako, tak třeba všimla jsem si, že jsem si třeba říkala, že má pěknou mikinu, nebo že má hezký ruce, a nebo já nevím, to jako jasně, že tohle to všimneš, že vnímáš lidi, ale vlastně mě to ubližování jako vždycky děsí, takže úplně tam jako nejde to pustit tady na tu úroveň. Já vím, co myslíš, ale jako to pochopení tam jako bylo samozřejmě, že jsem, jako když ty víš, že třeba některý z nich tam zažil jako třeba velký týrání v dětství, jako od těch nejbližších, tak potom to nespracovaný trauma, když ten člověk třeba nějak něco, to prostě toho se půjde pouštět teď nebudu, protože to je takový složitější, tak potom prostě člověk, na který bylo páchaný zlo, potom páchá zlo, to je taková ta systematika, je to takový ten řetězec. A musí to zase zastavit jenom ten jeden jedinec, jako jo, to jinak nejde to zastavit. Takže díky tomu, jako člověk ví, jako koukneš se na ně, že vidíš, jako jo, vlastně tam to jako vzniklo z té bolesti. A tak to jako samozřejmě, ale jako ty furt ví, že prostě, ale ne, to jako ve smyslu, že
to, máš pro to pochopení, zároveň víš, že člověk má vždycky na výběr, a, ale je tam ta... no, víš, že prostě zároveň tam víš, že není tam to to má vždycky takovou větší škálu, no, není tam úplně 100% pochopení, nebo... Jestli vůbec no. se můžu tímhle směrem zeptat, no. je ten dokument v tuhle chvíli vlastně nějakým tvým vrcholem, nebo je to... Já to vnímám tak, no že to je to jako to určitě, je zásadní tvůj film. Je to můj zásadní film, je to takový můj první vrchol, bych řekla. No, ale mezi tím si točila další věci, no, další no. práce. Ale to jsem jako tohle je můj první celovečerní film, jako debut. Jako přijmula ta odborná veřejnost? Já jako to jsem měla velkou radost, no, líbila se mi moc. No. Jo, tak já jsem to je odpracovaný, tak já jsem nad tím hodně vždycky přemýšlela, že jsem si říkala, že bych si přála, aby se ten film líbil třeba mojí babičce a i Petříčkovi, nebo Karlovi Vachkovi, nebo Bělohradskýmu, prostě by, já nevím, teď jsem řekla jakou metu, teď mě nic nenapadá, ale jako jo, přemýšlela jsem nad tím. Tak na tom dokumentu je vlastně přemýšlela. Aby to bylo divácký, protože já to točím pro lidi, ale aby to mělo furt ten jako tam je vyšší tón. Tam je tam ten pochopitelný kontrast, no. nebo nějakým způsobem předpokládám plánovaný kontrast vlastně toho, kdy ta holka, kdy ta křehká holka vlastně vstupuje do toho světa a sama se stává tím aktérem. To je vlastně jakoby ta specialita vlastně toho filmu, nebo tvoje dokonce, bych jsem chtěl říct, jako, že ty to tak máš postavený, že to je jako, že ten holčičkovský jako pohled a to osahávání něčeho, co je prostě... Neználek. Co je prostě vlastně hardcore pro spousta lidí. Říkala jsi někdy třeba, že bude strašně těžký najít dost podobný téma, který bude takhle intenzivní, protože se člověk dostává dost často jako ve světě umění do té úrovně, že je pak srovnávaný, že ty jeho díla jsou srovnávaný, že se vytváří určitý mety nebo úrovně. A mnohdy se to přirovnává třeba k bílému albu Beatles, že to byl vrchol Protože já vím, že v rámci z toho jsme měli dost něco podobného, že když jsme udělali atomový hřib ve vysílání České televize, tak i pro tu skupinu to bylo vlastně vnitřně náročné si uvědomit, že jako těžko se nám podaří udělat takový projekt, který přesáhne ten český mediální svět. Jo. Jestli tohle to tebe jako autora nebo člověka, který točí dokumenty, jestli máš tuhle stíhu trošku, jako jestli opravdu chytneš silný téma, jestli ho dokážeš uchopit. No tak určitě, já jsem spíš jako měla takovou krizi, když jsem ten film dotočila, tak dostřihala a to, tak jsem byla jako vyčerpaná a v podstatě jsem s tím filmem cestovala a přemýšlela jsem si a člověk, jak je jako unavený, a tak jsem přemýšlela nad těmhle otázkama. Jako toho překonání, toho se jakoby nějakým způsobem, ne, že nebojím, ale jako tam jde asi o můj pocit, jo, nebo to. Ale jako v tady tu krizi jsem nějakým způsobem měla. Měla jsem jako, že jsem nevěděla, jako jestli ještě něco jako natočím, nebo věděla jsem, že něco natočím, ale takhle silného a zásadního. A pak jsem vlastně si odpočinula a pak jsem zjistila, že jo, a jsou to jako jenom jistý jiný úrovně, no. Takže, a tak ty to víš taky, že se vám to pak podařilo, nebo to by potom osobně, že jsi udělal spoustu jako i sám za sebe, jako věcí, jakože jo, že to jde, ale myslím si, že je důležitý ten odpočinek a tu sílu. Je to o koukání, o přemýšlení, ale určitě jsem tady tu krizi měla. U mě to není, já se k tomu vyjadřovat úplně jako nechci, protože to má to spíš hodně úrovní, tohle ten způsob přemýšlení, člověk zraje a vyvíjí se a nahlíží jakoby jo, na svoji práci z mnoha perspektiv, no. jo. Ale vlastně snažím se vlastně dostat se k té situaci, kdy jsme se setkali my, kdy jsme se potkali a kdy ty si teda se sama rozhodla, že ten příběh, který se točí kolem červených trenek,
kolem vyvěšený červených trenek na Pražské hrazi. Ten příběh třeba stojí za to nějakým způsobem dokumentovat, nebo... No, já tomu rozumím. Já jsem, vlastně tak to bylo s tím, že jsem se setkala, že, s tebou a mluvili jsme potom s Martinem a tož, protože jsem vždycky kvitovala tvůj talent v tom, jak vždycky umíš jako geniálně ty věci popsat a říct prostě to příležitost a já samozřejmě tak k tomu se směju. Taky jsme vždycky říkala, prosím tě, nerežíruj to. Jo, nech mě bejt. Ale to, co bylo kolem trenek a s tím, jak přijela i vojna, tak mě to jako zajímalo. A pak jsem si uvědomila během toho natáčení, že se musím k tomu postavit jinak, než jsem se k tomu stavila v té době. A vyleklo mě to tam z mnoha důvodů, že i co se týče té setkání vojny, že jsem se začala bát, aby to nebyl nemocný film. Tak a teď počkej, ale a tohle... A teď už jsme tady. A teď si přeskočila strašně. Strašně, dlouho, tak já právě pojďme rychle, ne? Já jako popíču, jako co se teda stalo hodně stručně, takže setkali jsme se s Petrou, Petra řekla, že by měla vlastně zájem dokumentovat. Vy jste mi řekli, že musím okamžitě přijít a přijít. To nebylo tak, že já bych řekl, dobrý, já bych měla opravdu velmi velký zájem. Ne, já jsem tak po těch debatách, kdy jsme se bavili, si došla ty, sama k závěru. Vy jste řekl, že musím jí to točit, protože máte něco speciálního a nemůžete mi to říct. Jo, takhle. To bylo to první. Dobře. Došlo teda k natáčení, který vlastně no. Přirozeně jako u každého natáčení dokumentu přicházely a nový nečekaný události. A vy, jste řekl, že to něco jako kdyby přijeli Rolling Stones, že přijede vojna, měl jsi z toho radost. Skupina Vojna je aktivistická skupina z Ruska, kterou si dohledejte. A my jako skupina Stohoven někde oscilujeme mezi skupinou Yes Men z Ameriky a mezi skupinou Vojna, nebo no tak jsme se vždycky vnímali. Jsme se takhle vnímali. Až jednoho dne u kolegy Martina Leskovjana zazvonil u dveří Oleg Vorotníkov se svojí rodinou a od té chvíle jsme museli začít řešit realitu. A to bylo setkání skupiny Stohoven se skupinou Vojna. A ten moment probrání se z diskotéky a pochopení, jako, co to je teda ruský aktivismus. Jo? A tou dobou samozřejmě Petra zrovna točila, takže... No a tam ještě bylo, že jsou hledaný Interpolem a spousta jiných věcí, takže ne, to bylo dobrý s váma. Já jenom, vlastně jsem to začala to natáčet, ještě to byla ta kauza, nebo kauza, to dění okolo vašeho soudu, že jo, co se týče těch červených trenýrek a tak. A já jsem potom, jsme to natáčeli a potom já jsem řekla, že to už byste se rozhádali s Vojnou, nebo nějakým způsobem, nebo Vojna vás... Ne, tak Vojnu chytli v supermarketu, nebo tu rodinu vlastně nakonec chytli v supermarketu, jak kradou jídlo. A oni bohužel prostě do médií řekli, že nekradli, ale že osvobozovali zboží od cen. A že... No tak, a že tady, tady jsme, jsou, že jak máš rád gangstry. A že ten servis... Což je přesně to, co máš rád. A nebo že jsme pozvali my jako skupina Stohoven a že my je tady... Anarchisté, to máš rád. Podporujem, což samozřejmě vyznělo tak... Což samozřejmě vyznělo tak, jako kdyby my jsme měli stejné hodnoty, jako mají oni. Takže my jsme k tomu napsali veřejné vyjádření, že... si nemyslíme, že je v pořádku krást supermarketu, nehledě na to, že jsme jim dost pomáhali i tak a neměli to zapotřebí. Jo, jo to jste jim jako pomohli hodně, to jo. A, no a to jsme točili a potom já jsem řekla, že ten film stopuju sama za sebe, že nevím, jak dál a že nevím. No. Jo, to je v pořádku. Já jsem akorát já tam... Jsem... Pak došlo teda jako k těm, jako k sérii dalších jako událostí, které souvisely s celou tou kauzou nebo s celým tím příběhem kolem trenýrem. A tam mě obrovsky mrzelo, že u toho prostě ta kamera není. Jo. To jsi mi říkal, no. No, tak si tady o tom povídáme. Jo. Ne, tak jestli i pro tebe třeba tohleto je nový zážitek, že jsi v půlce dokumentu najednou zjistila, že nevím, z jakého důvodu to je nepodstatný, ale že jsi... ochotná, potažmo schopná to prostě vlastně zaříznout, říct stop. A jo, a já jsem v tu chvíli věděla pocitově, že je to správně.
Takže pocitově jsem věděla, že je to správně a nelituju toho. A... Nelituješ třeba některých momentů, u kterých jsi nebyla, který třeba mohly být i v tom dokumentu zásadní? Jako v tu chvíli, kdy si pamatuju, jak jsem vnímala ty věci a co jsem připravovala a točila, tak vím, že v tu chvíli, jako kdybych to zažila znovu, tu situaci, z pohledu dneška, počkej, jsem se představit. Jako musím tě říct, jak mi to moc líto. Ne, ne, no. No tak jde, jako mířím, já vím, no, tý, mířím ty situaci toho Čočkina, že? Protože, protože vlastně jako jeden z těch tří, který byli na tom Pražském hradě, pak vlastně zemře v nemocnici, tak si na tohle řekla, já nechci, já jsem nechtěla točit o smrti. Jo, a v ten moment, jako obrazně řečeno, jsem položil telefon a řekl jsem si, tyhle, to je úplně marná. Protože nás to obrovsky, samozřejmě taky nás to bolelo, nebo nás to bolelo jako nepředstavitelně, že se takováhle věc stane. Ale jako ten Čočkin byl prostě součástí toho příběhu a najednou, jestli dojde ke zpracování toho materiálu, tak... to bude hodně neautentický, to vlastně vyjádření, že najednou z ničeho nic tam vymizí jeden z hlavních aktérů, protože, jak si sama říkala, tak na spoustě záběrů ten Čočkin je. Je, no. No. Ty jsi to teďko, nakoukávala znovu. Já jsem to teďka nakoukávala, a protože já jsem totiž potom z nějakých, jako, to jsme se bavili mnohokrát spolu, to jsem moc ráda, že to můžeme teď dát takhle na živý vysílání Facebook, že jsme se o tom bavili mnohokrát a ano, a nechtěla jsem to točit, no, s tou smrtí, to spojitost a tak. A mě třeba to s tím Čočkinem hodně zasáhlo a hodně mě to mrzelo v té době a to bylo takový jako náročný a nechtěla jsem vlastně... neměla jsem na to jít do toho temna, jako i vzhledem k tomu, že jsem byla 4 roky s těma gangstrama, kde to bylo furt na té hraně velký. I vzhledem k tomu, že tam spoustu lidí zmizelo a nenašlo se a podobně. A jsem fakt jako úplně si říkala, ne, já už nemůžu. A někdy člověk jako nezvládne být profesionál, protože nezvládne, no. A mě to jako bylo jako hodně líto, protože jsem Čočkina měla ráda a věděla jsem, že na to v tu chvíli jako nemám, že se mi vůbec do těch sfér nechce jít a že jsem vůbec nevěděla, jak to jako pojmout nebo postavit se k tomu, jak to jako, no. Ale samozřejmě jsem věděla, že můj producent, ten neustále na mě jako velmi jako tlačil, udělej z toho film, udělej z toho celovečerák a bylo to mnohokrát, v těch situacích jsem byla milionkrát a furt se říká, já nechci, tak udělej další, jiný. Já jsem říkala, já jsem asi opravdu vyčerpaná, no, jako, to je jaký okénko. Byla to teda jako lidská životní vyčerpanost, jako třeba i v tom smyslu, že se do těch dokumentů fakt vkládáš až příliš, že si nedokážeš vytvořit ten odstup, to je to, o čem se tady spolu vlastně bavíme. Jako dokážeš si udělat odstup, ale asi ne v dokumentech, které jsou takový jako takhle silný. Že ta smrt, to a tady ty věci, to jsou jako silné věci. A prostě někdy fakt jako seš, člověk je unavený a někdy jako jo, pak je, jako, já jsem samozřejmě točila, ale to byly jako dokumenty, které se zaobíraly jako jinými tématy nebo vrstvou a no. No, já si tenkrát pamatuju, že třeba jeden z těch důvodů, proč jsme spolu řešili jako vůbec možnost jak natáčení dokumentů, bylo právě ta souvislost s tím, že jsi byla s režisérem... Jo, Janem Němcem. Janem Němcem na Pražském hradě vrátit státní vyznamenání. Panu prezidentovi Zemanovi. Panu prezidentu Zemanovi vrátit. Takže ty seš, teďko máš vlastně materiál někde.
To jsem neměl říkat? Ne, mohl jsi to říct, ježiš, vůbec. Třeba tohleto, to jsou takové události a takové situace. Jo, já mám hodně materiálů, různých věcí. No, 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 že tohleto mi přišlo zajímavé a je to taky jako velký téma. Je to vlastně, já si myslím, že kolem celých těch událostí, které roztočily ty trenky, nebo respektive vlastně jako standarda, hodnoty, přežitý hodnoty, vykradený hodnoty, zájmové skupiny, gangstři v politice, gangstři na hradě a tak dál. Já si myslím, že tam je jako spousta styčných bodů. A upřímně řečeno, když jsem nad tím jako mockrát přemýšlel, tak jsem si říkal, že bych neměl strach udělat dokument, to ale jo. Že bych měl strach, že tam nechytnu tu podstatu. No to asi tu hloubku, tam třeba pro mě ty gangstři byly zásadní v tom, protože já jsem vždycky jako se zaobírala různými tématy a například to dobro a zlo a ta bojská komedie, tak to bylo to v podstatě ten Berdychův gang byl jako ty lidi z něho v podstatě se dá říct, že to byli takový trenažér, jo, nebo modelový situace, na kterém se to dá dobře popsat, jako ta systematika. A tady jsem najednou jako nevěděla, jak se k tomu postavit, protože ten systém neuměla jsem právě dojít k té hloubce, o které ty mluvíš, jo. A z tohohle důvodu já jsem věděla, že z toho nechci dělat celovečerní film do kin. A protože mám nějaký směry, nějak o těch věcech mi přemýšlím a najednou tady mi k tomu nešlo se dojít nebo dospět. Furt to bylo hodně povrchní a jako jestli z jakého důvodu, tak určitě jako, já jsem to tam prostě neviděla. A to, že ta situace se změnila, tak se změnila z toho důvodu, že teď tím, že samozřejmě o tom materiálu se ví a ví o tom hodně lidí a spoustu se mi tam podařilo jako s váma natočit zajímavých věcí, jako silných, tak jsem byla oslovená vlastně udělat z toho celovečerní televizní film, což se mi už nějakým způsobem ulevilo a takže tak. Já jsem v úspovědi, tak já tě nechci trápit. Ne, tak jako já to vím, ty jsi mi to řekl, že mě sem pozveš, že se budeme o tom bavit a já jsem to přistoupila a snažím se poctivě, upřímně odpovídat. Ale pro mě to vlastně taky není vůbec jednoduchý, jo, protože ono spolupracovat s dokumentaristou, kterýho necháš vstoupit do nejenom projektu, ale i do osobního života a na jednu stranu mu dáš maximální volnost, ať to zpracuje, ale na druhou stranu máš jako obří tak strach. Ty jsi se hodně pohádal i taky s dokumentaristama. Jo, občas. No, to se ví, to se o to je říká. Člověče. Už se pokoušeli někdy konkrétní člověk, nebo mě natočit dokument, to dopadlo hodně blbě teda. Jo, říká se to o tobě. Jo, ale protože on nebyl dokumentarista, to byl ten problém. No. Jo. No, v zásadě ten celý dokument je i pro mě důležitý totiž, aby vznik, protože já jako ten insider už to celý tak mě to, nebo doufám, že i ostatní ze toho ven, to tak přesáhlo, že už vlastně víme, že to dávno není náš projekt. Jo? Vlastně ze symbolu červených trenek se stal lidový symbol. Neznamená to, co to mělo znamenat původně. My jsme těma trenýrkama chtěli kritizovat úřad prezidenta republiky, který reprezentuje Miloš Zeman. Nakonec se to zúžilo jenom na tu kritiku vlastně Miloše Zemana. Ale my jsme zdaleka nedokázali dohlídnout, co všechno ten člověk bude schopen ještě potom vlastně generovat za kraviny, za blbosti, nebo jakým způsobem bude vlastně znevažovat ten úřad. To tak eskaluje neustále, teďko spojení s Číňanama, prostě neuvěřitelný. A takže jako já bych vlastně, teďko to není návodný, jo. Ale já bych trošku očekával. No přesně vlastně, ten moment přichází. Já bych právě očekával. Jako okamžik přichází. Ten moment, kdy vždycky jsem říkal, ne, nech mě, ne. Že jako zajímalo by mě, jestli tam, jestli po, tý,
po tom odstupu toho času a těch dalších událostí, které se týkají vlastně toho symbolu, dejme tomu, ať už tím symbolem je hrát Majka, trenky a td., tak kolem toho, na počátku toho všeho já nevidím ty trenýrky, já na počátku všeho vidím vlastně to vrácení toho státního, nejvyššího státního vyznamenání, jo. A vlastně tu naši událost vidím jako průběžnou, že ta se prostě stala, je tam spousta zajímavých ještě menších událostí, ale tam na konci něco pravděpodobně je. Máš tu ambici to hledat, nebo máš ambici hledat ne tu první vrstvu, to je to, co všichni vidějí. Ta druhá vrstva toho příběhu je ta, kterou jsme se my snažili, aby tam byla. Ale pak je tam ještě nějaká třetí vrstva a to je ta podstata vlastně toho celého příběhu. Čeho se to teda jako opravdu dotklo? To ukáže až čas. Ten dokumentarista má ale ten prostor a tu koncentraci vlastně na to hledat. No a myslím, že tam je třeba i čtvrtá a pátá a třeba i šestá vrstva. Jak toho? Tohle ty se snažíš mě. Ne, nesnažím, ale jako... Podpálkovat. Ne, tak jako samozřejmě, to jako určitě, asi mě nenapadlo to dělat někdy jinak. Já to chápu. Ale jako hledat všechno, co je pod tím vším a ty paradoxy. A mě hodně baví potom vlastně, já si pamatuju, když, já nevím, bylo třeba 14 let, tak jsem koukala jednou, jak byly takový ty noční přenosy ze Senátu, tam dávali jako, no, a řešil nějaký zákoník, nějaký nový to a já se jako pamatuju, jak jsem na to koukala a úplně jsem si říkala, tyjo, to oni v podstatě jako skrze ty věty, skrze ty čísla popisujou jako vztahy, jako mezilidský, no, člověk, jaký má sám se sebou vztah, nebo nevím. A v podstatě jsem si, a to mě jako na tom bavilo, se na to dívat skrze tuhletu perspektivu. A takže určitě nějakým takovýmhle podobným směrem jako je dobrý jít a jít i klidně k tomu jako třetímu, čtvrtému schodu jako do těch hloubek. A... No zároveň vlastně ty si přinesla do toho celého dokumentu i Vítka Poláčka, který v těch debatách, které jsme vedli, otevíral, nebo sám hledal i ty historické souvislosti, který... Jo, ty jsou super. Který jsou strašně zajímavý. Já bych Vítka Poláčka mimo jiné, už jsem mu napsal, že bych ho rád dostal. Že bych ho rád dostal i sem na debatu. No. A to hlavně z toho důvodu, že on vidí ty historické souvislosti jakoby mnohem širším kontextu. Spousta událostí, který se týkají vlastně těch symbolů, kterých my jsme se dotkli, tak spoustu těch událostí vlastně my ani neznáme, nevíme, nevíme, proč vznikly. Protože vlastně úplně v pozadí tohohle celého příběhu, a toho jsme se tady dotkli i s Martinem Laskovianem, je vlastně ta původní parta kolem Masaryka, která vlastně za Rakouska-Uherska se říkala mafie. To je vlastně na tom strašně zajímavý. A já jako, až jsem to neměl připravený, ne, že by to byl nějaký vrchol našeho rozhovoru, ale zajímavý na tom je, že ten stát vlastně původně, ta první skupina chlapů, který se teda rozhodli, že hacknou ten rakousko-uherský systém a že udělají fork, jakože se vlastně oddělej a vytvoří si tady vlastní, jak řekl Martin Leskovan, že uděláme vlastní Liberland tady, že ho udělají. Tak si říkali mafie, což je na tom strašně zajímavý. A jeden vlastně z prvních tunelářů historicky byl dokonce z této první party, já nevím, jestli 4 nebo 5 ministrů, ten se jmenoval ministr Stříbrný. A to byl první tunelář, který vymyslel karuselový obchod, který snad vozil uhlí do Polska a pak ho vykupoval zase jako za státní peníze zpátky. A samozřejmě on jako ministr si to nastavil tak, jak on sám chtěl, aby mu to vyhovovalo. Čímž chci říct, že vlastně i celý ten příběh kolem toho symbolu vlastně toho, jako toho, čeho bychom si měli, nevím, čeho, co bychom měli respektovat, symbol státu, symbol vlajky,
prezidenta a tak dál, tak jsem obklopený lidma, kteří to nevnímají takhle, že by to měli glorifikovat, ale vnímají to právě jako tu partu mafiánů, která si prostě akorát se dostala na tu nejvyšší úroveň a vlastně ty pravidla si vlastně na tom svém území rozděluje prostě sama. Mm. Jestli třeba tam tuhle tu paralelu ty seš schopná taky nějakým způsobem vnímat a chápat, anebo jestli taky seš jako trošku pod vlivem toho étosu toho státu a té legendy Masaryka. Tak já legendu, já mám ráda celkově legendy. Mám je ráda a jako... Já se ještě přímo se zeptám. Myslíš si, že já nechci být úplně návodný, jo, ale dokážeš pochopit moji perspektivu, že vidím politiky v zásadě jako podobný druh lidí, jako jsou mafiáni? No tak to samozřejmě jako chápu. Ale tak tohle je asi taky jako složitější otázka v tom smyslu, jakože samozřejmě tvojí to vidění chápu a to jo, ale jako já vůbec nevím, jak to jako vymyslet jinak, když je ten systém jako... To je dobrá otázka. No, jako fakt ale, jako nevím. Ale ty jsi to řekla dobře, no. Nevíš, jak to vymyslet jinak. No, nevím. Ale je otázkou otevřenou... Já se hrozně omlouvám, já nevím, jak to udělat. Ale je otázkou vlastně jako být aspoň otevřený tomu, že je potřeba hledat tu cestu. No to určitě, jako... Tyjo, ale... Je to důležitý, ale vůbec nevím, jako... nevím, jakým směrem jako jít. No, minimálně my jsme tady otevřeli a pojmenovali jsme to paralelní polis a vycházíme z koncepce Václava Bendy a jenom ti vysvětlím, je to vlastně v základu jde o to, že aby stát mohl fungovat zdravě, tak jako ten software, jako ten řídící mechanismus nebo nějaký operační systém v tom hardwareu, který je území, tak přirozeně potřebuje konkurenci. Člověk by měl mít možnost si vybrat. Tak to samozřejmě. Člověk by měl mít možnost vybrat si mezi tím systémem, který bude fungovat správně. Problém je, že stát na tomhletom území, tak jako vnímáme národní stát, tak prostě bohužel díky tomu monopolu a díky monopolizaci všeho, včetně ekonomiky, on se stává predátorem. On nemá ani konkurenci. To já vím, no. Tak to je ta filozofie vlastně tohohle domu, diskutovat na tohle téma, nepřinášet řešení, to asi tu ambici nemáme, ale máme tu ambici. Tak já jsem zkusila se zamyslet, jestli bych to nemohla teď vymyslet a nějak to. Tak jako jo, to je tomuhle rozumím, ale já vůbec jako se obávám... No, zároveň jsi obklopená jako... Jsem se opravdu zcela vážně zamyslela, jestli bych to nedokázala vymyslet. No. Ale zároveň jsi obklopená kolegama hercema, kteří jsou mnohdy aktivističtí. Mm. Jsou to tvoje kolegyně, jsou to třeba ségry, geislerky, kteří se dost často vyjadřujou proti současnému... prezidentovi a premiérovi. Třeba, klidně proti Babišovi, přesně tak. Ale různý jiný jako herci, třeba Petr Vaněk, jako taky jako člověk, jako náš společný kamarád, který stojí za projektem Červených karet. Jo, a jsou to lidi, kteří vlastně, jako já pozoruju, jsem rád, že ten vzdor vlastně projevujou vůči tomu bezpráví nebo vůči tomu vlastně nesmyslu, který se tam teďko odehrává, jako trošku zločinnýmu, nebo dost zločinnýmu, který nám postupně ubírá ty svobody. Ale zároveň to, co mě je strašně líto, že uvažují všichni podobným způsobem jako ty. To znamená, že nejsou otevřený tomu hledání té nové cesty, ne pro změnu režimu, ale pro změnu systému. Já se ti teda za nás, za všechny tady veřejně omlouvám. Já se tě chci zeptat, myslím, že je možná i na této rovině víc debatu vlastně jako s tvojima kolegama jako v tom světě kultury, umění. Já jsem studentka, já jsem Karla Vachka. A pamatuju si, že měl nějaký nápad, a já jsem ho zapomněla. Něco říkal, jakože myslím si, že taky nebyl pro prezidenta, ale teď si nespomenu, jako jeho vzorná studentka. Zajímala by mě ta alternativa, a jako ty alternativy vznikají, tak ta představivost.
Jako zároveň ten systém je důležitý, jako je. Jaký systém? Jakýkoliv. Teď se bavíme o systému, v kterém žijeme teď. No, ale jako třeba já mám ráda jako systém, mám ráda to, že já nevím, květiny mají taky potřebují nějaký řád, systém a každá potřebuje něco jiného. Jo, takže tak. Já tě nechci stavit do nějaké jako nekomfortní situace, tak, že budeš odpovídat na něco, ale na druhou stranu jako trošku jsi to očekávala. Očekávala, že tímhletím směrem to půjde. A protože konkrétně ty jsi prošla ze skupinou z toho ven jako spousta zajímavých jako momentů, včetně jako setkání se opravdu s takovým hardcorem, jako je ruská skupina Vojna, takže si mohla vidět i opravdový divočáky. A zároveň ale víš, že skupina z toho ven jako dlouze vlastně diskutuje vlastně tohleto téma. To je téma hledání cesty ze situace, kdy jsme přesvědčeni o tom, že systém selhává. Jo. To nevadí, já jsem jenom tímhletím způsobem chtěl jako vlastně poukázat možná tím směrem do tvých řád a možná, že až budeš ty se na to téma s někým bavit, tak by možná stálo to za to, že bychom společně mohli tady uspořádat i nějakou debatu, kam bychom mohli pozvat ty aktivisty z toho uměleckého světa, mohli bychom s nima debatovat právě na to téma. Jestli je možný jako úplně neměnit režim, ale měnit systém. Protože my teda, protože my vlastně jako tady v paralelní polici dotýkáme nástrojů, který tu změnu systému můžou umožnit. To jsou nástroje, které například můžou jedince můžou mu poskytnout tu emancipaci třeba na té státní ekonomice. Já tě rozumím, no. A já, no. No nic. Ne, já bych ti řekla, ale tak ty víš, že asi záleží, jestli to vůbec lidi chtějí. Jestli... Dobrá otázka. To je strašně, teda dobrá odpověď dokonce. Otázkou. Přesně tak. Jako doopravdy. K tomu taky vlastně postupně docházím, jestli opravdu lidi chtějí svobodu. Jestli to umí. No, já tomu ještě nerad říkám svobodu, že to používá dneska jako kdejaký extrémista. A někdo se třeba jmenuje svoboda, že? Například. Ale vlastně to, co já si myslím, že hledáme, nebo já hledám, je nezávislost, než víc než svoboda. Tak úplně, abych tě nenechal takhle utopenou. Řekni mi, co teďko dělá. Pojď závěrem, ať vyprávíš ještě třeba. Prosím tě, tak ve studiu 2 jsme měli premiéru představení Bond Media. Kam tě zvu, to bys ti mohl líbit. To dělali bratři Cabani. Teď zkouším nový představení v divadle Ungeld. Taneční hodiny se to jmenuje. Režíruje to Pavel Ondruch a hraju tam já a Miroslav Táborský. Potom právě připravuju ten televizní celovečerní film. A potom připravuju další asi 3 své nějaký filmy a tak, už musím a no a čekají mě ještě nějaký věci na jaře a v létě a uvidí se, jak to dopadne. A jinak jsem v divadle nebo točím. Já ti děkuju za návštěvu. Máme hodinu za sebou. Potěšilo mě, že jsi přinesla verše Reinka. Bohuslava Reinka. A mě to teda moc bavilo, protože my už jsme se nad Looperem vlastně jednou setkali. Ještě s Lelou Geislerou. Jsme se setkali. Vy jste mezi tím připravovali nějaký projekt, který se furt připravuje. Tak jo. To připravujeme. Tak já děkuju, že jsi přišla. Taky děkuju. Na příště nemám potvrzenýho hosta, tak ho teďka nebudu inzerovat, ale doufám, že by to mohl být ten Vítek Poláček, s kterými jsme si tady povídali na témata anarchistů v historii. Rád bych se dotknul bratrů Mašínů, protože Vítek Poláček je kvůli filmu o bratrech Mašínech musel dost intenzivně nastudovat. To, co mě zajímá, tak by mě zajímat vlastně od Vítka Poláčka si trošku popovídat o těch událostech, které byly těsně po svržení Rakouska-Uherska,
bude mě zajímat Franta Sauer, první český anarchista, který stojí za svržením Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí. Vítek mi to potvrdil a nepotvrdil napůl, takže doufám, že se mi to podaří ho přesvědčit a mělo by to být teda tu další neděli. Já děkuju za Lukášovi za to, že tady s náma seděl, Petře za to, že přišla. Taky děkuju. Doufám, že ze mě nebudeš mít dneska nějaký špatný spání. Ne, byl jsi hodnej výjimečně. Tak čau.